Stará legenda vypráví příběh lékaře, který se jednoho dne vydal zkoumat zajímavé obyvatelstvo jedné vesnice v Himalaji. Lidé se tam totiž dožívali vyššího věku než z okolních vesnic a jejich vzhled zdaleka nejevil známky stárnutí. Po dlouhém bádání lékař zjistil, že všichni využívají vodu z jedné studny, nad kterou rostl keř pustovnice čínské. Jelikož její plody neustále padaly do vody, vznikl tak nápoj obohacený o účinné látky této rostliny. Asi jen stěží uhádneme, kde se kustovnice čínská vyskytuje. Ano, je to ku podivu Čína, ale najdeme ji i v dalších oblastech Asie a dnes se již záměrně pěstuje i v dalších regionech. Pokud však máte pocit, že jste již tuto rostlinu někde viděli v parčíku nebo na zahrádce, tak to určitě nebyly halucinace, ale nejspíše se jednalo o její příbuznou, kustovnici cizí, která se opravdu hojně vyskytuje v České republice jako plevel. Kustovnice čínská je známá především pro své jasně červené plody, připomínající svým vzhledem šípek. Nazývají se goji a řadí se mezi takzvané superpotraviny. Obsahují totiž celou řadu významných látek, vysoké množství aminokyselin, řadu stopových prvků, karotenoidy, vitamíny, vlákninu, organické kyseliny a další. A právě toto pestré složení může za celou paletu významných účinků této rostliny. O nich se však již vědělo v dobách dynastie Ming, kdy se rostlina považovala za klíč k dlouhověkosti, vitalitě a energii, a její plody se nazývaly červenými diamanty. Účinky kustovnice dokumentuje i celá řada legend a mýtů. Z nichž jeden vypráví příběh Číňana, který se dožil až 252 let právě díky pravidelné konzumaci goji. Plody kustovnice jsou známé svými čistícími a antioxidačními účinky. Podporují funkci střev, jater, žluči, neutralizují škodlivé radikály. Goji též zvyšují elasticitu cév a mají kladný vliv na srdce. Podporují normalizaci krevního tlaku a jsou vhodné i při diabetu. Podporují náš imunitní systém a redukují množství antigenů. Proto se často používají i během alergií. Kustovnice patří mezi tzv. Přírodní adaptogeny a tudíž působí proti stresu, nespavosti. Využívá se při depresích, zvyšuje psychickou a fyzickou odolnost organismu. Navrací hormonální rovnováhu, což je důležité obzvláště během menopauzy, ale i při snížené potenci. Též se využívají pro posílení zraku, uklidnění podrážděných očí a zlepšení ostrosti vidění. Plody podporují zdraví pokožky a dnes se již stále více debatuje o potenciálních možnostech využití právě kustovnice i během léčby rakoviny kůže. V některých studiích byl již zaznamenán protinádorový účinek proti různým typům buněk. No a nyní pár slov o tom, jak nejlépe kustovnici užívat. Sušené plody, které mají specificky hořkosladkou chuť, se mohou konzumovat jak přímo, tak je lze též přidat do salátu, cereálí, smoothies, jogurtu, sladkých koláčů, polévek nebo do příloh. V Číně jsou jednou z hlavních přísad masitých jídel, hodně se též využívají při přípravě vegetariánské stravy. Používají se také k výrobě některých nápojů. Z goji lze též připravit nálev či odvar. Co se týče nežádoucích účinků, tak zatím nebyly žádné potvrzeny. Přesné dávkování nebylo vědecky stanoveno, ale pokud chceme vytěžit z rostliny maximum, měli bychom ji konzumovat v přiměřené míře. Příroda nám nadělila již vše, co potřebujeme pro zdravý život. Stačí toho jenom využít. Přejeme vám hodně zdraví a příjemný den.